Vy víte, že když se Rusko rozhodlo skočit na Krym, anektovat ho, de facto vyhovět tomu, co kulhavý milenec Kateřiny II. 1783 dobil pro Rusko jako Krym, tak že to bylo poté, co se Putinovi a ruská rozvědka musí fungovat v postsovětském prostoru velice dobře, že se musel dovědět, že na Krymu už tři ukrajinské firmy stavěly sídlo pro FBI a CIA a že tedy brzy, jakmile zvítězí ten správný Majdan v Kyjevě, tak se ruská vojenská vlajka nad Sevastopolem stáhne a vstýčí se tam vlajka NATO. Kdyby Rusko přišlo o krymské námořní vojenské základny, stalo by se z něho něco jako mocnost třetí třídy. To by museli ruský generálové vtrhnout do Kremlu a postřílet celou vládu. To samozřejmě není možné. Rusko má právo být námořní silou a jak jsem se zmínil o té teorii her, je krajně nutné, aby se v tomto světě vyvažovaly síly. Tady si přečtěme zpátky Kissingera i toho Břežinského a uvidíme, že rovnováha sil je jediná možnost, aby svět nespadnul do třetí světové války.